Já nejsem žádný kravaťák. Tak a teď už vážně. Svou původní profesí jsem sociální pracovník. Důstojné životní podmínky pro generaci našich rodičů jsou pro mě největší výzvou. Osaměle žijícím seniorům chceme nabídnout nepřetržitou tísňovou péči. Chci moderní služby pro mladé rodiny, aby neměli důvod odcházet z Olomouckého kraje. Ve světě jsem viděl impozantní přírodní krásy, ale jenom tady u nás na Moravě je příroda skutečně malebná. Proměny Velké Bystřice posledních 15 let jsou výsledkem týmové práce. Spolupracovat jsem připravený při rozvoji Olomouckého kraje.